Tak dobré, ještě dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. Moje jméno je Tomáš Machudek a jsem společníkem a jednatelem advokátní kanceláře MT Legal. Jak bylo řečeno, předně bych chtěl poděkovat CESnetu, že nás přizval vlastně na tuto konferenci. Jak jsem tak koukal do toho programu, tak je nám ctí, že jsme tady vlastně jediný právníci na té konferenci, ale nebojte, nebudeme vás zatěžovat s nějakými detaily. My jako advokátní kancelář se poměrně dlouho už zabýváme oblastí elektronizace, respektive digitalizace, protože jednou z těch našich dvou silných specializací jsou veřejné zakázky IT, kde se to hezky propojuje, protože jak ve veřejných zakázkách, tak obecně v oblasti IT se poslední dobou hodně děje i v té legislativě, právě pokud jde o elektronizaci a digitalizaci. Elektronizace veřejných zakázek je poměrně horké téma, zabýváme se tím dlouhodobě a bylo celkem logické, že díky naší specializaci na oblast IT jsme byli nuceni se zabývat i právě tou právní úpravou, konkrétně tedy nařízením eIDAS a zákony, které s tím souvisejí. Je tam poměrně dost zajímavých aspektů, které se budou řešit asi ještě nějakou dobu. Nám bylo velkým potěšením a ctí, že jsme vlastně na konci loňského roku, respektive celý podzim a konec loňského roku, byli ve znamení a měli jsme tu možnost zpracovávat analýzu dopadů nařízení eIDAS a související legislativy na veřejné vysoké školy. Měli jsme vedle sebe partnera, se kterým probíhala vynikající spolupráce, konkrétně společnost Sefira, která se do té analýzy zapojila právě v těch technických otázkách. My jsme měli na starosti tu právní část a zástupci Sefiry budou o tom dneska také hovořit, o této analýze. Ta analýza určitě, pan Bořík o ní bude potom v závěru hovořit, je už zpracována teďka ve finální verzi, je to poměrně rozsáhlá analýza, čítající asi 100 stránek, nicméně si myslím, že jsme neřešili všechny otázky, které s touhletou problematikou souvisí a my bychom rádi dneska vás seznámili alespoň s tím takovým tím základem, které z té analýzy vyplývá. A já už nebudu hovořit dál, protože máme omezený časový prostor a předám slovo svému kolegovi Jakubovi Řábkovi, který byl vedoucí právního týmu v rámci MT Legal, podílící se na zpracování této analýzy. Tak dobré dopoledne i ode mě. Mé jméno je tedy Jakub Jiřábek a provedu nás vlastně právní částí té analýzy, kterou jsme společně se společností Sefira zpracovávali a která se tedy týká dopadů nařízení eIDAS na veřejné vysoké školy. V rámci právní analýzy jsme se samozřejmě zabývali zejména čtyřmi právními předpisy. Klíčový právní předpis, tedy jak již zde zaznělo, nařízení eIDAS o elektronické identifikaci a službách vytvářejících důvěru pro elektronické transakce na vnitřním trhu. Samozřejmě to byl náš klíčový právní předpis, protože je to jedna ze základních právních norem, která vytváří jednotný prostor digitální důvěry v Evropské unii, jednotný digitální trh v Evropské unii. A taktéž samozřejmě jsme rozebírali klíčové prvky tohoto jednotného digitálního trhu, jako jsou elektronické podpisy, elektronická identifikace, služby elektronického doporučeného doručování a nebo právě elektronické dokumenty, což je samozřejmě to, co je pro veřejné vysoké školy velmi důležité ve smyslu její komunikace, ať už se studenty, uchazeči o studium a tak dále. Samozřejmě v návaznosti na nařízení eIDAS jsme se zabývali také zákonem o službách vytvářejících důvěru, který představuje vlastně takovou adaptaci českého právního řádu na nařízení eIDAS v tom smyslu, že blíže specifikuje, jaký typ elektronického podpisu, elektronické pečetě nebo časového razítka je třeba použít při konkrétním právním jednání. Samozřejmě to, co je důležité a co z něj vyplývá pro veřejné vysoké školy, je, že kategorie tzv. Veřejnoprávních podepisujících, kam patří stát, územní samosprávné celky, ale také právnické osoby zřízené zákonem, kam právě veřejné vysoké školy patří, tak jsou povinni při právním jednání v elektronické podobě komunikovat a podepisovat tzv. Kvalifikovaným elektronickým podpisem.
Kromě toho kvalifikovaného elektronického podpisu se nám v zákoně o službách vytvářejících důvěru, jak asi víte, objevuje další typ nebo druh elektronického podpisu, a to uznávaný elektronický podpis, který jsou povinny komunikovat osoby při jednání s takzvanými veřejnoprávními podepisujícími, tedy i s veřejnými vysokými školami. Tak tento uznávaný elektronický podpis je tedy například povinen použít student nebo uchazeč o studiu, pokud jedná s veřejnou vysokou školou a činí vůči ní nějaké právní jednání, nějaký úkon. Zákon o službách vytvářejících důvěru stanoví, že takovým uznávaným elektronickým podpisem je kvalifikovaný elektronický podpis anebo zaručený podpis založený na kvalifikovaném certifikátu pro elektronický podpis. Tedy je vidět, že zatímco veřejná vysoká škola je povinna právně jednat elektronicky s tím nejvyšším, v té nejvyšší úrovni elektronického podpisu, což je kvalifikovaný elektronický podpis vytvořený prostřednictvím kvalifikovaného prostředku, tak na druhé straně osoba, která není veřejnoprávního charakteru a jedná činí úkon vůči tedy veřejné vysoké škole jako takzvanému veřejnoprávnímu podepisujícímu, může použít tento kvalifikovaný elektronický podpis a nebo i o, dá se říct, jeden stupeň nižší úroveň podpisu, a to takzvaný zaručený podpis s tedy založený na kvalifikovaném certifikátu. To byly dva klíčové právní předpisy pro naši právní analýzu a pro vaše budoucí vlastně posuzování elektronického jednání a elektronických podpisů. Dále bych doplnil ještě dva předpisy, kterými jsme se zabývali ve své analýze, a to je zákon o elektronické identifikaci, která samozřejmě blíže upravuje problematiku elektronických občanských průkazů a komunikace se základními registry, a samozřejmě nemůžu opomenout zákon 300/2008 sbírky o elektronických úkonech a autorizované konverzi dokumentů, který je pro veřejné vysoké školy významný a stěžení z toho důvodu, že byly, jak jistě víte, od 1.7.2017 zařazeny mezi takzvané orgány veřejné moci, které jsou povinny používat datovou schránku, a je samozřejmě stanovena preference komunikace prostřednictvím datové schránky. My jsme proučili naší právní analýzy, vymezili činnost veřejných vysokých škol jako vzdělávacích institucí do takových třech základních oblastí. První oblastí je veřejná vysoká škola jako orgán veřejné moci. To je zřejmě to stěžejní právě pro elektronickou komunikaci, kdy při velké části svého právního jednání vůči studentům nebo uchazečům o studium jedná veřejná vysoká škola v pozici nadřízené, vrchnostenské, rozhoduje o právech a povinnostech těchto studentů nebo uchazečů o studium. Pokud jde o uchazeče, samozřejmě typicky rozhoduje o přijetí nebo nepřijetí ke studiu. Pokud jde o stávající studenty, tak rozhoduje například o přiznání stipendia, o umožnění mimořádného opravného termínu zkoušky, o uznání zkoušky absolvované v zahraničí. A právě v této oblasti tedy jsou kladeny nejvyšší požadavky na to, jakým způsobem a v jaké podobě musí vlastně veřejná vysoká škola s tím studentem nebo uchazečem komunikovat. Zde vlastně jsou tři zásadní právní předpisy, které stanoví pravidla a požadavky na tuto komunikaci. To je jednak zákon o vysokých školách, který samozřejmě stanoví speciální právní úpravu pro určité typy právních jednání. Dále právě již zmíněný zákon 300/2008 o elektronických úkonech, který stanoví pravidla pro jednání prostřednictvím a komunikaci prostřednictvím datových schránek. A pak jako obecný předpis pak správní řád, protože vlastně na tato jednání, kde vysoká škola jedná z té pozice autoritativní, vrchnostenské, správní řád dopadá, a to je potřeba si uvědomit. Druhou oblastí, kterou jsme řešili v naší právní analýze, je postavení veřejné vysoké školy jako mezinárodní a výzkumné instituce, kdy tedy veřejná vysoká škola z povahy věci komunikuje i do zahraničí. Například se může jednat o situaci, kdy zahraniční student podává přihlášku na veřejnou vysokou školu
A právě zde se nabízí velká možnost využití elektronické podoby komunikace, kdy pro něj může být mnohem jednodušší podat tu přihlášku v elektronické podobě než v listinné podobě, která by se musela doručovat přes několik států České republiky. Samozřejmě může se v této oblasti řešit i mezinárodní spolupráce vysokých škol, například v různých projektech, při podávání grantových žádostí, a i v těchto oblastech může být již v dnešní době v Evropské unii zařazena povinně elektronická podoba komunikace a elektronická podoba podání těchto žádostí do těchto projektů. No a konečně třetí oblastí je oblast veřejné vysoké školy jako takzvané právnické osoby, kdy samozřejmě veřejná vysoká škola jako právnická osoba, jako samostatný právní subjekt jedná jednak s orgány veřejné správy, ať už to jsou finanční úřady, správa sociálního zabezpečení, tak jedná i směrem dovnitř, například komunikace mezi fakultami a veřejnými vysokými školami. Samozřejmě pokud veřejná vysoká škola jedná, zásadní nebo to úplně základní jednání je tedy ústní nebo písemné. Samozřejmě v případě vysoké školy bude typicky písemné. Písemné může být samozřejmě listinné nebo elektronické. Při tom elektronickém písemném jednání, kterým se zabýváme v naší analýze, je samozřejmě s ohledem na nařízení EIDAS a související legislativu, o které jsem tady mluvil, důležité si uvědomit, že je třeba vždy posoudit, zda je při daném právním jednání nebo při dané komunikaci třeba použít elektronického podpisu nebo elektronické pečetě a elektronického časového razítka. Je potřeba vycházet z toho, že pokud vysoká škola jako právnická osoba právně jedná, tak na základě nařízení EIDAS a pak také paragrafu 5 zákona o službách vytvářejících důvěru musí vždy při elektronické podobě komunikace využít kvalifikovaného elektronického podpisu jako té nejvyšší úrovně elektronického podpisu, který je vytvořen prostřednictvím kvalifikovaného prostředku, a je tam tak zajištěna ta nejvyšší možná autenticita toho, že daná osoba, která tedy je k tomu oprávněna, skutečně ten dokument podepsala. Je také povinna v souvislosti s tím opatřit ten dokument, to právní jednání, kvalifikovaným časovým razítkem, aby byla zajištěna použitelnost a ověřitelnost toho dokumentu v čase. No a konečně také zde již na bázi fakultativní je možnost využít takzvanou kvalifikovanou elektronickou pečeť, která zajistí jednoznačnou původnost nebo zjištění původu dokumentu a integritu jeho dat. Pokud jde o komunikaci veřejné vysoké školy vůči studentům a uchazečům o studium, v té oblasti, kde tedy působí veřejná vysoká škola jako orgán veřejné moci, zde jsme se zaměřili na to, v jakých stupních musí vlastně ta veřejná vysoká škola komunikovat, což je pro vás jako zástupce veřejných vysokých škol převážně klíčové. Vy pokud chcete sdělovat studentovi nebo uchazeči o studium nějaké rozhodnutí, ať už to je rozhodnutí o přijetí nebo nepřijetí ke studiu, rozhodnutí o tom, zda studentovi umožníte přerušení studia, absolvování mimořádného opravného termínu zkoušky, tak musíte postupovat v následujících krocích. V prvním kroku byste měli zjistit, zda daný student nebo uchazeč má zřízenou datovou schránku, což je samozřejmě pro fyzické osoby dnes fakultativní záležitost. Možná se to do budoucna změní a budou zřízeny i fyzickým osobám zákonem, ale zatím tomu tak není. To znamená, při každé komunikaci vůči studentovi by mělo být zjištěno, zda student má zřízenou datovou schránku. Pokud tomu tak je, jste povinni zasílat tato rozhodnutí, tato právní jednání činit prostřednictvím datové zprávy odesílané datovou schránkou. Pokud jde o doručování, doplňuji, že zpráva je doručená okamžikem, kdy se student do datové schránky přihlásí. Pokud se nepřihlásí 10 dní, tak je fikce doručení 10. dnem po dodání zprávy do datové schránky studenta. Samozřejmě výhodou pro vás je, že vždycky při doručování do datové schránky máte jednoznačnou doručenku, dodejku a není tam žádná pochybnost o doručení a není tam v podstatě potřeba součinnost toho adresáta, protože se při nejhorším uplatní ta 10-denní fikce. Pokud datovou schránku student nebo uchazeč zřízenou nemá,
je druhou možností v hierarchii doručení na elektronickou adresu, čili e-mailovou adresu, kterou student sám uvedl, pakliže o toto doručení na jeho elektronickou adresu požádal. Jinými slovy, ve stručnosti jedná se o doručení na e-mail studenta nebo uchazeče. Podmínkou je, že ten o to musí aktivně požádat, a ještě za druhé je tam jedno velké riziko. Pokud jde o rozhodnutí, které je dle správního řádu doručováno do vlastních rukou studenta, tak podle paragrafu 19 odstavce 9 správního řádu se toto podání považuje za doručené prostřednictvím tedy e-mailu pouze tehdy, když adresát potvrdí doručení toho e-mailu nejpozději následující pracovní den po jeho dodání do jeho e-mailové schránky, respektive po jeho odeslání vysokou školou. Čili velké riziko tohoto doručování prostřednictvím e-mailu studentovi je to, že pokud se jedná o rozhodnutí doručované za zákona do vlastních rukou a student vám další den pracovní nepotvrdí aktivně s uznávaným elektronickým podpisem, upozorňuji ze zákona, to, že tato zásilka, tento e-mail mu byl doručen, tak pak vlastně to doručení neproběhlo řádně a jste povinni doručovat dalšími způsoby, tedy typicky prostřednictvím provozovatele poštovních služeb. Čili ono na první poslech doručení do e-mailové schránky studenta, pak když o to požádá, vypadá lákavě, ale jak říkám, není příliš vhodné, pokud se jedná o rozhodnutí doručované do vlastních rukou, protože pak podle správního řádu, který se na toto aplikuje, je tam potřeba ta součinnost toho studenta, je jednak potřeba, aby měl vůbec uznávaný elektronický podpis, protože jinak tu podmínku toho potvrzení s uznávaným elektronickým podpisem ani nemůže splnit. No a samozřejmě je taky potřeba, aby aktivně konal následující pracovní den. Pokud se tedy student nemá datovou schránku, pokud se mu nepodařilo doručit teda e-mailem, respektive o to nepožádal, tak pak klasicky doručujete prostřednictvím provozovatele poštovních služeb. Samozřejmě také se uplatní fikce doručení, pokud si zásilku adresát nepřevezme, je doručena 10. dnem po tom, co je připravena k vyzvednutí na poště. No a za čtvrté, to je důležitá informace, jak asi víte, zákon o vysokých školách v některých speciálních případech umožňuje doručení do informačního systému vysoké školy. Ty případy musí být výslovně vyjmenovány v tom zákoně. Typicky se jedná o rozhodnutí ve věcech stipendia, o kladné rozhodnutí o přijetí ke studiu. Zde s dovětkem pakliže o tom student požádal, a nebo se to týká také kladného rozhodnutí o uznání zkoušky nebo povolení mimořádného opravného prostředku. V těchto případech skutečně je možno na základě speciálního právního předpisu zákona o vysokých školách doručovat do informačního systému studentovi s tím, že automaticky se ta písemnost považuje za doručenou následujícího dne poté, co byla studentovi nebo uchazeči v tom informačním systému zpřístupněna. Takže to je samozřejmě pro vás pak ta jednodušší varianta. Naopak, pokud student nebo uchazeč zasílá podání vám jako veřejné vysoké škole, tak má možnost si vybrat v zásadě ze tří způsobů doručování podle českého právního řádu. První možností je klasicky tedy vyhotový dokument v listinné podobě a vlastnoručně ho podepíše. Druhou možností je pak doručení dokumentu do elektronické podatelny veřejné vysoké školy. Zde ovšem pozor, podle nařízení EIDAS a zákona o službách vytvářejících důvěru, pokud takto právně jedná vůči vysoké škole při výkonu její působnosti, což bude téměř ve všech případech, tak musí být tento dokument doručovaný do elektronické podatelny opatřen uznávaným elektronickým podpisem toho studenta. Jinak se takovéto doručení, to podání nepovažuje za podepsané. No a třetí možností samozřejmě je, že vám student nebo uchazeč pošle něco do datové schránky. Zde se uplatní fikce podpisu, takže tam nemusí být ten dokument speciálně podepsán elektronickým podpisem, protože tím, že byl odeslán z jeho datové schránky, tak se považuje za podepsaný. Na závěr naší prezentace ještě slide a představení její další části, kterou jsem zmínil na začátku. To je tedy veřejná vysoká škola jako mezinárodní instituce, výzkumná instituce, zkrátka se dá říct komunikaci veřejné vysoké školy v mezinárodním prostředí.
Zde samozřejmě ten důraz do budoucna na elektronickou podobu komunikace se dá očekávat poměrně velký. Jak už jsem tady uvedl, tak zejména ve smyslu komunikace se zahraničními studenty, ať už jde o přihlášku zahraničního studia studenta ke studiu na vaší škole, která by měla být umožněna podán, nebo mělo být umožněno její podání v elektronické podobě s uznávaným elektronickým podpisem studenta, nebo samozřejmě pak komunikace ve smyslu uznání zahraničního studia studenta, například tedy to, že do budoucna lze předpokládat a některé univerzity, například Univerzita v Bologni už to dělají i vydávání diplomů nebo dodatků k diplomům v elektronické podobě, protože samozřejmě pak by se výrazně zjednodušilo určitým způsobem přihlašování zahraničních studentů ke studiu na vašim školám a opačně zase vašich absolventů třeba k navazujícímu magisterskému nebo doktorandskému studiu do zahraničí. Takže v naší právní analýze se právě tomuto věnujeme také obšírně i ve vazbě na to, že samozřejmě je tady určité riziko ve smyslu povinné apostilace nebo superlegalizace těchto veřejných listin, jako jsou diplomy nebo dodatky k diplomu, takže to je zase v současnosti trochu úskalí té elektronické komunikace a elektronického vydávání těchto dokladů, jako jsou diplomy a dodatky k diplomu, protože ne všechny státy zatím umožňují jejich apostilaci, respektive superlegalizaci v elektronické podobě a tudíž fakticky ten elektronický dokument je pak špatně použitelný ve státech, se kterými nemáme uzavřenou nějakou dvoustrannou smlouvu o právní promoci a o uznávání si listin. Takže toto byl náhled do té naší právní analýzy, která je samozřejmě mnohem obsáhlejší. Budou ještě navazovat na mě a na nás kolegové ze SEFIRY, kteří představí, řekl bych, tu techničtější stránku té právní a technické analýzy. Možná se jen zeptám, jestli je ještě nějaký dotaz k tomu stručnému vlastně přehledu té naší zpracované právní analýzy. Prosím. Tak, vlastně ten zákon říká, pokud vysoká škola právně jedná, tak musí podepisovat s kvalifikovaným elektronickým podpisem. Takže pak, že se jedná o právní jednání, se dá říct. Tak, pokud jde vlastně o to, tak nařízení eIDAS říká, že elektronickou pečeť lze použít tehdy, pokud právní řád přímo nevyžaduje podepsání určitého dokumentu anebo to nevyžaduje povaha toho dokumentu. Typický příklad, který je uváděn, kdy lze použít elektronickou pečeť, je například výpis informačního systému. To znamená výpis informačního systému univerzity, třeba výpis známek, tak tam skutečně podle mého názoru není potřeba elektronicky podepisovat, stačí pečeť, že to vychází vlastně, který ověřuje ten původ, že to vydala univerzita. Dokument přijetí ke studiu dle mého názoru, jo, podle mě tam, jak já čtu ten zákon, nebo jak čteme, tam, kde je nutné skutečně, aby ta listina byla podepsaná, vychází to z právního předpisu, což bych zrovna rozhodnutí o přijetí ke studiu považoval, že ano, že tam je splněna ta podmínka, že buď ze zákona nebo z povahy dokumentu je vyžadováno její podepsání, tak tam podle mě by elektronická pečeť neměla dostačovat. Tam bych se přiklaněval k tomu, že by měl být elektronický podpis. Já bych možná doplnil kolegu Doležího, my právě se na to díváme jako na to, že to doručení, to umožnění doručení do informačního systému se týká vlastně toliko doručení, kde řešíme, jestli se doručuje datovou schránkou do elektronické, na elektronickou adresu studenta, poštou anebo do informačního systému, ale neříká nám vlastně to, jakým způsobem ten zákon o vysokých školách má být to rozhodnutí samotné vyhotoveno, jen jak může být doručeno. To znamená, právě bych se ztotožnil s tím, co již bylo řečeno, že v podstatě to, že zákon umožňuje doručení do informačního systému, teda vlastně tím není dotčena ta povinnost to řádně vyhotovit a případně řádně podepsat. Tak, jelikož asi náš právní blok, jeho čas již vypršel, tak já bych vám poděkoval za pozornost. Podrobnosti budete tedy mít šanci číst v naší právní analýze a předal bych slovo dále.